Takže všichni, já si tam dnešního videjka, dneska tu máme teda tutoriál na parelku, takže budu ráda, když vyzkoušíte a užijte si video. Parelku budu dělat teda džemimu a budeme potřebovat takovýhle nějaký provázek, nebo já nevím, jak se tomu úplně říká, nůžky, svíčku se sirkama nebo zapalovačem a nebo stačí jenom zapalovač, ale jelikož já nemám normální ten plamínkový, tak jsem si vzala i svíčku. A poslední taky aspoň jeden špenlík. Začneme tím, že si tady takhle někde pod uchem připneme špendlíkem ten provázek. Hlavně tam ale nechte kus provázku, protože pak tam budete dělat uzel, tak, aby vám to šlo. A druhý konec provázku vlastně obmotáme kolem čumáku. Tam, kde se nám to takhle spojí, tak tam uděláme uzlík. Po uzlíku zase jedete nahoru a neobmotáte už celý čumák, ale jenom polovinu a zastavíte se někde nad pusou. Tam taky uděláte uzlík a potom jedete takhle nahoru, dáte to za uši a jakoby obmotáte tím koníkovou hlavu a vrátíte se zpátky, kde uděláte uzlík. Na druhé straně taky poté udělejte uzlík. A moc mi to nešlo, protože jsem si tam nechala krátký kousek provázku. Pokud máte tu svíčku, tak si ji zapalte, já jsem s tím měla problém, protože... No viděli jste sami, ale potom jsem si teda už poradila a šlo to. Tak potom parelku z koníka sundáme, aby jsme si neponičili třeba koníka nebo něco. A teď opatrně držíme nad plamínkem, já to vlastně dělám z toho důvodu, aby se mi to nějak nerozpadlo potom a nerozpáralo. Nechávám tam jenom ty dva ústíky, které jsem stříhala a něco tam zůstalo. Když to takhle máme, tak zase nadáme na koníka. A teď vlastně budeme dělat takovýto poutko dole. Takže na té straně parelky, která je víc k té hlavě a k tomu krku, uděláme takhle uprostřed úzel. A potom provázek protáhneme té druhé straně perelky ze spodu takhle a uděláme tam takový vlastně to poutko a zauzlujete to, aby vám to drželo. Potom parelku zase sundáme. Ze spodu na té parelce, jak jsme tam dělali ty dva uzlíky, tak je zase takhle nad plamínkem ohřeme. A takhle vypadá celková hotová parelka. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jste pochopili veškeré věci, jak a co udělat. Když si parelku třeba vyzkoušíte a když ji dáte na Instagram na stories, kde mě označíte, tak vám to přesílím zpátky. To by bylo všechno, mějte se krásně a ahoj!